Okay, peace. Já díky za nominaci. Šizlo, bráchové. Velká Hrada, VO, Crew Kolabo, díky moc. Jedna sídliště, jedna krev. Jo, kurva, kdo mi volá, to se hodí, ale prepsat na to. Jo, okej. Kovité kunda, horší jsou kravaty, strakovka, házete z okna, říkám to pořád, stokrát hovna, hovna, hovna. Rožky jsou prudá, potí se huba, půlka má nos venku jako čuro, rozestup je nula, nula, nula. Nikdo to neřeší, na hradě straší a těší se, pal party, poráží se, prase. Mluvčímu mluvidla proráží, až zádlo se třese, jak tenkrát jiný had 16 na webový adrese, fue. 16? Ty vole, těm bylo tak 10. Ha. Big up Sweden, inspirace. Češi namotaný, tupí jebce. Slaví win-win v kapse, místo koblih akcent. Preol, dezinfekce, chloroform a spislace. Zase s náma vyjebala pososal dotace. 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 Yeah. Okay, možná to bude trochu přes 16, ale jeba. A nikoho nechce dávat k žádným činům, ale jeba taky. Babiš padá z okna, defenestrovaná mrtka, už nás kundo nebavíš, big up tomu, kdo nás ho zbaví. Yeah. Tak Babiš padá z okna, říkám Babiš padá z okna. Jo, Babiš padá z okna, už nás nebavíš, tak big up tomu, kdo nás toho zmrda už zbaví. Yeah. Jo, je zase ožralý, jak obyčejně. OK, vím, že jsem se dneska možná moc opřel do svého národa a do jeho vrcholných představitelů, ale což, žijeme ve společné společnosti a díky bohu za to, že se můžeme vyjadřovat, říkat svůj názor, to je pro mě svatý. Jo. No a oni nás o tuhle věc chtějí připravit nějakýma restrikcemi, které se třeba naopak trářejí, že nám chtějí jakoby vlastně pomoct, ale ve výsledku nás obírají celou svobodu a kurva, nenechme si to vzít, ne. Jo, takže kdo s tím má problém, tak budu citovat Pavla Novotnýho. Drž hubu, ty bolševická svině! OK. Tak, tahle věc je pro dobrou věc. A protože Češi si prostě žijou, že mají hovno, tak hovno věděj. Chtěl bych přispět do Ugandy, na děcka, škola svatého Izáka, dělá tam Afričan, Kulabako Palum, dlouhodobě si dopisujem, link below, je tam jejich Paypal, jinak nominuju Zazu, Germána a Jiřího Ovčáčka. Tomáš Jiřino za ty mluvidla.